Ne, že by jim to neslušelo těm dvěma, ale ten malej je boží. Vladěnko a Danečku, přejeme vám všechno nejlepší, co vůbec se dá přát. Všechno nej. Mějte se rádi. Tak. A neřešte blbosti. Mějte krásně a děkujem. A ještě bychom vám chtěli popřát, aby váš společný život byla pořádná jízda. Ano, a musíte jet na tý správný vlně, na tý správný. Kamaráde, držíme palce. Čau a díky. Čau. Máme vás rádi. Ahoj. A hrozně vám fandíme. Čau.